Vítám vás, tady je dokument o lyžáku 2012. 13. Tady vidíte hroudu. Tady tu hroudu jsme vytvořili, když jsme čekali, než nám dají klíče. To je naše hrouda. Tak co, Klary? Jak se díš na zítřek? No, myslím si, že ty kluci jsou v pohodě, že se s nimi bavit budu. Ne, prostě. Že jsi vůbec nemyšlela? Ne, prostě sníh, poma, 4 lužák, prostě v pohodě, že jo. Jo. Co na to říká Anička? No, těším se, ale... Jo, těšíš? No, tak to je hlavní. Mně se těším, ale bojím se toho. No, to já taky. A co, Aňa? Zvládnu to. Já zvládneš, ty to sjedeš bez pádu, Ale viď? bojím se vleku. No, Přesně tak na poprvé bez pádu. A co, Andrejka, že ano? tak já se těším, no. Jo, pak jdeš na Andrejka. Co? Víko, protože to mi tady koupí. Se nesmí. Fakt hustý. Vím, že jsem teď obrácený, ale to je právě důkaz toho, jak vás strašně miluju. Já to bloudí retardovaná, postižená. Andreo! Kája! Takže Aja je právě sportovala na prdelí. We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Hey, teacher, leave them kids alone.
Žiješ? Au. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Bangarang. Bass. Bangarang. A ty jsi mi říkala, dej si to zpátky na šíru, to je jak kdyby si zdávala tyhle schnilou kůži. Ne, nebylo to. Ježiši, jak? Šapy vony. Co ty zdane? Ne. Čo jsi za něj? Čapy vony. Čapy vony. Čapy vony. Ten to vůbec nenapuje. Já jsem to říkala a jdem mi úplně vytrys. Tyhle, já jsem mám... Ale ne, počkej. Musíš dokumentovat. To se musíš dokumentovat. Obleju. Záchod, protože opravdu to nejde spláchnout. Ne, neděláme. Spláchnout to opravdu nejde. A to tak skočilo. Natočte to moje taky. To nejde prostě. To musíme. Já to vydávat nebudu. Já to vyndám. Toč to, já to vyndám. Fuj. Tak ale dělám to. Hej, je tam jenom čistá voda, Jo, natoč to moje, ne? Počkej, no já to ty vole. Ty vole, to je slizký jak svině, ale. Dělej mi to. Hej, zkuste si šáhněte si na to. Šáhněte si do záchoda. Zadarmo. Ty vole, to je sliz, já se s tou poblouším takhle. Ale to nikam nedávej na face, že já... Nechtěla jsem hrát Šapy Bunny, fakt jsem si myslela, že to moc že budu nudná, protože se mi fakt hrát nechtělo. Ale nudná radši tak. Největší prdel. Jo, to je bomba. Takhle s tvojí Anička mluví sama za sebou, že je strašně nudná pořád. Že?
Tak zdár. A vyklopnout mi. Hold on to the dream. Hold on now. Hold on and believe. Though we already won, we still hold on now. We still hold on now. Hold on to the dream. In this line I see you there. I know you're well prepared. Put aside all your fears. Jah will answer all your prayers. Might seem that no one cares. Been working hard for years. Keep climbing up the stairs. Gotta know that you are already there. Ty vole, to jsem nechtěl, kurva.